Já se budu radovat, až budeme dole. Až vylezeme nahoru. Radujíš teď. Jo, a z čeho? Tady z toho, vole. Píčo. Teda, asi na to budou koukat rodiče, ty vole. Ptáci pod náma. Hovno. No jo. Čeká nás poslední délka, 50 metrová za 4, přes 2 plotny. Ještě jednou. Ještě jednou. 50 metrů, klasifikace 4, 2 plotny, 1 nejt. Jeden nejt. Kudy, tamhle? Plavat! Ty krávo. Hilfe. Hilfe. A tam je někde vrchol, jo, teda? Mozec, Tam no. někde je vrchol. Jdeme na to. Vytáhneš to zase? Jo. Všechno on-site. Jsi to všechno měl on-site, ne? No. Takový vole dost ustrašený on-site. No nevadí, že ustrašený, ale všechno máš on-site. Ty vole, to můžeme být rádi, že nejsme tamhle, ty vole, tam už bych nedolez normálně. Na to budou koukat rodiče, nepíčuj. Moje asi ne, ty to nezajímá. Ale no my jsme na střeše Evropy, pánové. Nemazec prostě. O Europedách. Taky do vercajky. O Europedách. Co? Taky. Cajky. Ještě se nemůžeme moc radovat. Támhle bydlíme, ty vole. Támhle v té chatě, kde je? Tady. Jo. Wetterstein Hitte. Hohemunde. Nebo jak se to jmenuje, kurva? Tady to je další stěna. Jinak to vápno je jako super. Víš, to je dobrý matrov, co? Je to tvrdý, ale mě to jsme vybrali, si myslím, docela dobrou cestu. Jakože